není pravda. Mě to mrzí, že odchází možná Sokolá, a myslím si, že to je jenom nějaký jeho pocit a není úplně oprávněný. Nejistá je pozice i kolem zdravotního experta strany Andreje Vykrála, který na sociálních sítích pravidelně zveřejňuje statistiky o počtech hospitalizovaných, která to mladí jeho názory na COVID-19. Řeknu A, musím dodat B. A toho se Londře dostala neděje. V danou chvíli potom i třeba s pohledem na politiku, kterou řeší tahle země v boji s covidem, prostě i znejistuje ty občany. Zveřejňovat statistiky publikované ministerstvem zdravotnictví a ÚZISem považuji za záležitost správnou a potřebnou a neumím si představit, co na tom je v rozporu s politikou pirátské strany. Pokud by z takového důvodu chtěla strana ukončit moje členství ve vládním týmu, respektoval bych to a považoval bych to za nepotřebné. Podle politologa Jana Kubáčka je napětí ve straně reakcí na volební úspěch. Počítám, že ty první odchody, které jsou u Pirátů, skončí, ale bude ta vlna pokračovat a bude volně pokračovat podle toho, jak budou Piráti činní v vládě. Piráti mají po volbách ve sněmovně 4 poslance. Někteří jejich členové kvůli tomu byli proti vstupu do vlády Petra Fialy. Jan Sinkáří jeden Pimajus. Vánoční prázdniny se podle ministra školství v demisi Roberta Plagy prodlužovat nebudou. Dnes o této možnosti jednal se svým potenciálním nástupcem ve funkci Petrem Gazdíkem, kterému zopakoval svůj odmítavý postoj k dalšímu volu. Gazdík později na Twitteru potvrdil, že je to vlastně. Další zásah do peněženek. Po oznámeném růstu cen elektřiny a plynu pro příští rok přišel dnes energetický regulační úřad s tím, že od ledna zvýší cenu regulované složky energií. Roční regulovaná složka u elektřiny vzroste pro domácnosti od 300 do 500 korun, v případě plynu kolem 200. Ve věku 80 let dnes zemřel novinář, publicista, disident a politický vězeň Petr Hůl. Patřil mezi dlouholeté dostance a mimo veřejné dění nezůstal ani po listopadu 1989. Smutnou zprávu potvrdila jeho Anna Šabatová. Dostaneme se letos na lyže a jaká pravidla budeme muset dodržovat? Roman Primula myslí, že by se mělo počkat s očkováním dětí. Vynechte se ujít nový den. Začínáme za 5-6. Hlavní zprávy pokračují dál například těmi zprávy. Mediálně sledovaný případ 11-měsíčního chlapce z Děčínska, který putuje od narození po nemocnicích. Ukážeme vám nebezpečný manévr na dálnici. Řidič osobáku vybrzdil dodávku. Její šofér promluvil před naší kamerou. Emko. Mediálně sledovaný případ 11. z Děčínska, který od narození leží po nemocnicích, má šťastný konec. Přihlásila se o něj žena, která si ho vzala do přechodné pěstovské péče. Osamělý nemocný chlapeček na místo lásky rodičů znal jen prostředí nemocnic a péči lékařů. Jeho matka se ho hned po porodu zřekla. Jako první na opuštěné dítě upozornila Petra Jirglová z Prahy, která za ní do nemocnice chodila. To je to přibližně 3 týdny, co jsem ho viděla v nemocnici na posady, potom mi vlastně do nemocnice byl vstup ze strany matky zakázán. Mezi tím se vnesla vlna kritiky na hlavu úředníků s tím, že schání náhradní rodiny jim prý trvá příliš dlouho. Nakonec o chlapečka projevila zájem žena z Libereckého kraje. Hop, běž, Megín. Megín. Vzhledem ke zdravotnímu stavu chlapce je pořád odkázaný na péči zdravotnického zařízení, ale pěstounka je v tuto chvíli hospitalizována s ním. Jsem šťastná, Magie. Že chlapeček už není v nemocnici sám. Nicméně, nemyslím si, že na tom vždycky tady má ten zásluh. Přišlo to bezmála o rok později, než se to mělo stát. Díky tomuhle případu jsem zjistila a objevila obrovskou šedou zónu a obrovský takový vakuum, kde prostě je spousta opuštěných dětí právě v nemocnicích. Samotný Ústecký kraj má v evidenci přes 1000 dětí, které potřebují náhradní rodinnou péči. Právě probíhá intenzivní náborová kampaň, protože od 1. ledna se mění zákon o pěstounské péči, protože tam vzniknou lepší pracovní podmínky. U přechodné pěstounky může být chlapeček z Děčínska rok s možností následného prodloužení. My tak máme čas, abychom hledali nějaké trvalé řešení, pevné rodinné náhradní. Pěstounka v
Libereckého kraje zůstává v anonymitě. Chlapeček už brzy ale zamíří z nemocnice domů a své první narozeniny a Vánoce tak oslaví v nové rodině. Redakce a Kristián Šura, CNN Prima News. Je zásadní otázka, máme. Smrt, Borovička nebo jedna? Jedině Borovička, ale je pravda, že v poslední době nemusí být každý spokojen. No a poslední nahrává, pokud se to týká i vás, tak můžete vyrazit přímo na plantáž, kde si určitě vyberete. Ale pozor, pokud byste se náhodou rozhodli vyrazit spolu do lesa a že vás je stále dost, výrazně se vám to může prodražit. Stromky, kam se podíváš, lesy jsou jich přece plné, tak proč pod růžkou my s pilkou v ruce nevyrazit na samozběr? Přestože se vám noční stromy zakoupit vysadit s každým nákupním centrem, lidí s podobným nápadem je podle lesníků stále dost. Samozřejmě, že se s tím setkáváme, ani si neuvědomujeme, jakou škodu tomu lesu pak následně po ty generace způsobí. Takový hezký, 2 metry vysoký český vánoční smrček přitom od karlovarských lázeňských lesů koupíte za 250 Kč. No proti hrozící pokutě dost výhodná nabídka. Ve správním řízení hrozí pokuta až do výše 50 000 Kč. Troufl byste si s pilkou do lesa pro stromek? Tak to dáme nejvíce. Lepší koupil, vyberu si lepší určitě. Pokud lesník nebo policista v lese se stromkem někoho chytí, bude chtít vidět doklad o zaplacení. Nepomůžou ani výmluvy na to, že vyřízený stromek je jen protez z náletových dřevin. I takové zkazky se totiž mezi lidmi šíří. Tohle je nesmysl, protože obecně cokoliv si z toho lesa odnášet do toho lesníka je zakázáno vyjma lesních plodů a hub. Možnosti pro ty, kteří se honby za vánočním stromkem s pilou v ruce zdát nechtějí, přitom existují na speciálních plantážích. Člověk přímo přijde na místo, kde ten stromeček roste, vidí, jak roste, jak se člověk rovnou stará, bude čerstvě vyřezaný, chodí jak v lese, má krásný zážitek. Parádu ale udělá i ten dříve uříznutý, stačí dodržet pár pravidel. Co nejdřív vybalit ze sítě, dát do chladu, seříznout kmen a stromek, postavit do kyblíku s vodou. Pro skalní ekologii a možnost vánoční stromek květináči pronajmout a po oslavách ho zase vrátit. Jakub Malovaný a Tomáš Polák, CNN Prima News. Na naše redakci se obrátil profesionální řidič, kterého na dálnici z Prostějova do Olomouce vybrzdil šofér osobního auta. Velmi riskantní manévr zachytila palubní kamera. Nebyli jsme to my. Ne, to si to nejsme my. Všechno ale začalo o několik desítek vteřin dřív, když řidič dodávky předjížděl kolem kamionů. Nejprve za jiným kamionem, pak za kamionem osobním autem. Záběr kamery po celou dobu bliká a troubí červené auto. On je předjel a začal mi vybržovat s tím, já říkám si, no tak to asi nemysl. Ale to, že zastavil to auto, to je jako to mě dorazilo a začal vystupovat do vozovky. Za mnou jeli ty kamionový ve zpětných zrcátcích, jsem jenom viděl, jak ti blikali vystražděný blinky. No a brzdili jako... Rozčílení vybržďovači si často neuvědomují, že kamiony váží i více než 20x tolik, co jejich auto. A nemohou jednoduše takto zastavit místo. Určitě ten člověk zrozil postoj, vidí tam znaky minimálně úmyslného trestného činu obecného ohrožení, ale v podstatě myslím, že on způsobil obrovskou hrozně hloupý chování k první vybrždění, které celý incident neskončil. Tak magi. Červeného vozu se pokusil dodávku zastavit ještě jednou. To už se ale pan Pavel červenému vozu vyhnul. Ten člověk opravdu buď nepřemýšlel, nebo nepřemýšlí vůbec, nebo jestli bude potřeba naštívit nějakého odborníka, který by se mu věnoval. V nebezpečnou situaci, která mohla skončit vážnou hromadnou nehodou, jsme upozornili i policii. Tímto podnětem se budeme zabývat. Řidiči z červeného auta hrozí vysoká pokuta a také by mohl na další vyhoří tam. Schovali. Určitě si nám bylo přečetli, tak zjistili. Či na dálnici jsou všude kamery. Jo, my jsme vlastně nejeli po dálnici naštěstí. My jsme si říkali obědem ty. Jo, ale že to bylo na dálnici, víš, jako. Že to bylo furt, to se tak posouvalo ty kolony to mají. Dostal jméno po akčním hrdinovi. Márnu, se ještě počkám, Márnu, ale